Na Zemi žije 8 miliard lidí, z toho ale třetina nemá pohodlný přístup k pitné vodě. V České republice máme štěstí a pitná voda je zde samozřejmostí. Nicméně to, co považujeme za samozřejmost, ve skutečnosti vyžaduje nemalé úsilí. Aby se voda stala pitnou, musí projít procesem úpravy a hygienického zabezpečení a pak se ještě dostat k nám domů, ke každému spotřebiteli. Pitná voda vzniká na úpravnách vod, které musí spolehlivě vyrábět pitnou vodu 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, a to bez ohledu na rozmary počasí, dostatek zdrojů nebo například výpadku energií. Zejména v případě povrchových zdrojů, jako jsou vodní toky, přehrady, ale i malé říčky či mělké studny, je udržení dostupnosti chodu úpravny vody pro produkci pitné vody nesnadný úkol. A právě proto byl na VŠHT Praha realizován projekt vývoje a testování digitálního dvojčete úpravny vody. V rámci tohoto projektu jsme sestavili tým odborníků v oblasti řízení technologických procesů úpravy vody a vývojářů v oblasti informačních technologií a digitalizace. Digitální dvojče je vlastně jakýsi počítačový model, který dokonale kopíruje celou úpravnu vody. Na tomto modelu můžeme provádět simulace a testovat, jak se úpravna chová při různých situacích. Díky počítačovému modelu je možné zajistit efektivnější fungování úpravny vody bez zbytečných přerušení. Takový model zároveň automaticky upozorňuje na nepříznivé situace, čímž snižuje riziko odstávek strojů a výpadků při dodávce pitné vody obyvatelstvu. VDT Technology měla na starosti v rámci výzkumného projektu vývoj samotné aplikace digitálního dvojčete a prediktivního algoritmu. Zároveň jsme převedli klasickou projektovou dokumentaci do objektově orientovaného projekčního nástroje Komos. Díky snadné práci s daty v datové platformě InsideHub jsme mohli jednoduše vizualizovat data do zjednodušeného 3D modelu, který obsluze přináší nový pohled na provozovanou infrastrukturu. Testování aplikace probíhalo v reálných podmínkách infrastruktury úpravny vody Železná Ruda na Šumavě. Jejíž zdrojem surové vody je problematický tok horského typu. Využitím simulací a dalších výstupů aplikace digitálního dvojčete je možné předcházet problematickým stavům a nastavit technologii v reálném čase tak, že minimalizuje množství poruch a omezení provozu. Vedle snížení provozních rizik dochází i k finančním úsporám díky možnosti optimalizace výroby vody na základě aktuální potřeby obyvatelstva.